Zdar lidi, mám tady v testu krátkým tyhle Salomony Focus 155. No, takovýhle jemnej dizič. Na mísečkách je prodávají za necelých 600. A musím říct, že s těma lyžema, přestože jsou taky měkčí plácačky, fungují pěkně. Jo, musím vzít trošku krátký lyže na milost, protože je to nějak zábavný, tyjo. Všechno trvá kratší dobu, krásně to řeže prostě a hlavně veškeré ty otočky jsou jako úplně nesrovnatelně rychlejší než dlouhýma lyžema. Já nevím, proč miluju ty dlouhé lyže. Musím zjistit, jo. To je jako sídlem, taky máte rádi po každý jiný. To je fičák. Akorát v těch jarních srágorách to je nic moc. Jak jsou krásně krojený, tyjo, tak ty krátký oblouky úplně jak se žiletkou. Tady na mísejdách poslední den medvědí nezdí, je to nádherný, počasí nám přeje, je hnusně, svítící slunce, to nechceš. Mějte se zatím, čau. A tyhle salámy. Nevíš, jaká jsme generace, nevíš, jaký to je, když odmala jede haslo. Zdáme zvíkerej, není ani 20, co jsou vůbec.